Rada města na svém srpnovém jednání schválila neinvestiční dotaci z rozpočtu středočeského kraje na opravu cisternového vozu dobrovolných hasičů Kralupy. Další dotace ve výši 100 000 korun byla použita na pořízení nových herních prvků k turistickému centru. Finanční dár od České rafinérské ve výši 250 000 korun je určen na pořízení venkovní posilovny do areálu zimního stadionu. Dar od společnosti AV ve výši 70 000 korun je určen na podporu kulturních akcí a tělovýchovnou činnost. Úprava vodního díla v Zeměchách, bezpečnostní přepady vody do potoka, budou z důvodu řešení majetkoprávních záležitostí realizovány až na jaře příštího roku. Radní schválili výběr dodavatele rozvodů Elektro v kulturním domě Vltava a výběr dodavatele zateplení severní stěny domu s pečovatelskou službou. Městský bazén získá změkčovací stanici za skoro 200 000 korun. Radní také schválili vypracování projektové dokumentace na rekonstrukci skate hřiště na Cukrovaru.